Ahoj, já jsem Tvi a jsem privátní kuchařkou a lektorkou kurzu vaření. O neviditelných rovnátkách jsem uvažovala poměrně dlouho, myslím si, že aspoň půl roku mi to trvalo. Já jsem se rozhodla zahájit léčbu přesně kvůli tomu, že už mě vadily moje zuby, že už jsem v tom nechtěla jsem se usmívat, nechtěla jsem... strašně mi to ovlivnilo moje sebevědomí už i v té kariérním životě. Od rovnátek mi nejvíc odrazovaly ty klasické kovové rovnátka, protože už jsem byla ve věku, kdy si říkám, že chci chodit na schůzky, chci se usmívat, ale nechci u toho vlastně mít ty kovy mezi zubama, že už nejsem puberťačka, nejsem na střední nebo takhle, takže kvůli tomu jsem si říkala, no tak jako nechci mít ty kovové věci jako mezi zubama. Vybrala jsem si neviditelný rovnátka právě kvůli tomu, že ty kovové klasicky nevypadají hezky a už v 28 jsem si říkala, že jako chci vypadat dobře, už jako je na čase, ale zároveň nechci, aby mě omezovali na 2 roky nějaký můj vizáž. Hodně jsem uvažovala nad tím, u koho nechat udělat vlastně neviditelná rovnátka a svět rovnátek mi vyskočil jako první. Zjistila jsem, že i ostatní zubaři pracují s Invisalign, ale chtěla jsem firmu, která je zaměřena čistě jenom na ta neviditelná rovnátka a chtěla jsem jako kdyby all-inclusive service. Nošení neviditelných rovnátek byly zpočátku dost náročné, protože hodně bolely. Moje zuby se na to musely zvyknout, ale to si myslím, že to by se stalo s jakýmakoliv rovnátkama. Ale pak to jsou jenom prvních pár dní a moje zuby se pak na to zvyknou a pak, když se vyměňuje zase další nová rovnátka, tak znovu tam byly bolesti, ale s tím, že vy víte, že tu bolest máte kvůli něčemu, že tím vlastně nezůstanete. Co bych jim doporučila? Co byste poradila? Jo. Jestli uvažují lidé o neviditelných rovnátkách všeobecně, tak doporučuji zjistit to prvně u svého zubaře nebo zubařky, jaké jsou tam podmínky a porovnávat to se světem rovnátek. Tu změnu jsem začala vnímat už po půl roce. Je to pro mě velký šok, že to šlo tak rychle a vlastně všichni kamarádi, všichni známí mi říkali už po půl roce, tyjo, tvoje zuby jsou úplně narovnaný, že jsou úplně jiné, takže to bylo pro mě velké překvapení. Okolí kamarádi a přátelé byli nadšení z toho, že zaprvé jsem se už nebála usmívat mnohem víc a zároveň viděli u mě nejenom změny v zubech, ale i jako čelisti celkově, že to má velký vliv na můj tvář. S novým úsměvem se cítím úžasně. Je to boží pocit, protože i teďka, jak se usmívám, tak vím, že ten úsměv je hezký. A dodalo mi to obrovské sebevědomí. To je něco, s čím jsem celý život bojovala. Vždycky jsem měla pocit, že se nemůžu usmívat, protože tam ty moje zuby prostě nebyly hezky. A teďkom mě to otevřelo i nové možnosti. Tím, jak se víc usmívám, tak se mi ukazují i nové příležitosti. Za mě rovnátka mi ovlivnil celý život. Jak osobní, tak i kariérní život. Vzhledem k tomu, že jsem se rozhodla vytvářet hodně víc jako online contentu, méně jsem se bála mluvit na kameru, což ta moje profese vyžaduje. Mám i kurzy vaření, kde jako hodně mluvím a už se přestávám stydět, tak cítím se, že jsem ten naprosto přirozený já. Mně se naprosto vyplatila investice do rovnátek, určitě. Obzvlášť ve světě rovnátek, protože to, co se mi nejvíc líbilo na tom, že jsem zaplatila jednu částku a tady tahle částka
třeba klidně mohla být rozdělena do 5 let. Takže i kdyby se nepovedlo například, tak to bylo pro mě skvělé. Že jsem se nemusela starat, musím něco doplatit, že nemusela jsem mít ten stres.